Ty mi jenom závidíš můj fire outfit, Rady. To jsem já, Tomáš přece. Jo, ano, vítejte u dalšího GTAčka, Rady ukradl Tomášovi jeho účet a jdeme závodit v mapě od Dominga 014, což je český tvůrce map a tahle mapa byla vytvořená pro Mint Crew, takže děkuji. Každopádně je tady napsaný Rage Quit is required, difficulty 95%. No, se těším, ty vole. V pohodě, my to zvládneme. My to zvládneme, protože pro nás není nic až moc velká výzva a prostě to zajedeme bez problému, ne? Kam, ježiš, tady Tomáš vyhraje to rádio jeho. Kamo, Tomáš prostě má z nějakého důvodu v GTAčku zapnutý rádio. Já to taky nechápu, ale prostě nesoudíme ho. Je to Tomáš, má dovolenou, tak ať si teď prostě zadovolí a... A? Jo, musí se tam rozjet pořádně. Jeď. Jeď, rozjet se pořádně, Rady. Musí se tam hodně rozjet. Jo, takhle. Víš, co tam? Já se akorát víc rozjíždím, ale ty nemusíš. Jo? Jo. Nemusíš, ne, Rady. Jo, jenom se pořádně rozjet. Je to špatná strana. Ne, tady to špatně, tady nejezdi. Jo, tady to špatně. Ne, tady nejezdi. Tady jsou špatný čakry. A rejky. Jo? Fakt, to. Podle mě byste ti měli zaplatit profesionální čištění čaker. Jenom od Jardy jako... Kováře. Počkej, Jarda Kovář čistí. No dřív to dělal, no. Jako fakt? No jasný, předtím ještě, než byl youtuber. Počkej, předtím? No. A to znamená, že ještě předtím, než prodával CDčka důchodcům na Schlager TV. Přesně tak. Nice. Mě mrzí, že nemám v autě nalazenou televizi Schlager prostě a musím se koukat jenom na teleshopping na Barandově. To mě mrzí, prostě, kámo. Nemůžu sledovat prostě ten poctivý bizár. Je mi to líto. Proč by tam dával kdo tady ty blbince hrozný? Co bylo za člověka, který nám to chtěl stížit? No Domingo to byl, víme, co to bylo za člověka. Už jsme hodně pár mám hráli. Přesně tak, Domča. Myslíš, že to je Domča od Fizio? Ne, je to Domča od Million Plus Crew. Já si nemyslím, že to je 95% obtížnost. Nemyslím si, že to je 95%. Já si myslím, že to je jenom troll, no. Za mě to je, já mám pocit, že když jsem se koukal, tak uživatelské hodnocení to mělo 23%. A podle mě tím 95% on myslel jako, že to je, už na to udělám to takhle. Skoro, kámo. Skoro. Tak ne. Jak se to má jet? On myslel podle mě, že to je jako 5%, ale to spíš 90%, nebo jakoby spíš těch 25% reálných. Normálně takhle jedeš? Jo. Ale nebo to můžeš udělat takhle, jak jsi to udělal ty? Akorát prostě jakoby zavčasu vjet nahoru, jako jsem to udělal já a bum, barabum, barabim a jsem nahoře. Čtvrtý checkpoint z 19. Zatím tady není nic, čeho bychom měli rage quitovat, ok? Jako vůbec nic. Takže... Já se rage quitnu už teď, ty vole. Tohle to je... Já tady ty věci nesnáším. Proč bys se nesnášel? Tady jenom skákání z šipky na šipku. Teď když jsem hledal mapu, tak tam nějaký týpek psal, že tohle je moje první mapa, jsou tady dvě trasy, jedna je pro Tomáše, když mu to nepůjde. Prostě, že už jako... Někdo prostě už počítal s tím, že to Tomáš rage quitne. Ale my to dneska nehrajeme s Tomášem. A vlastně nehrajeme ani tu mapu, o který vám říkám. Kámo, co děláš? Já nevím, já to prostě nechápu, jak jako... Hele, tak se do toho slajdni a jeď prostě jakoby bokem v tom a já ti řeknu, až máš zatočit nahoru. Jako v jaký moment. Prostě jeď normálně plnej, když spadneš, tak spadneš a já ti řeknu, tak ať plnej, no ale musíš jet rovně, jakoby, že... Chápeš, teď jsi měl kliknout trochu doleva, aby jel rovně, ale v 90 stupňový rotaci. What is blood yapping about? Nevím, jestli dokážu pomoct, ale chci se o to minimálně Jo, můžu, tudy. Hop. Sleduj, jo? Sleduj. Sleduju. Aha. Mám pocit, že se vám musím nespamnout. Myslíš?
A myslím si, že musíš. A to fakt není tak těžký. Fakt není tak těžký. Já, kámo, já, víš, já nejsem, hele, že nejsi těžký. Ne, já jsem těžký, ale nemám rád, no tak, jakože, víš co. Nemáš rád těžký věci? Ne, skill testy těžký. Nebo celkově skill testy, prostě já to nechápu, v čem je to skill test. Kámo, v tom, že prostě musíš mít skill, abys to prošel, o tom to je skill test. Nechápu, proč se, kámo, skill testy nedělají na autoškole, že prostě, hej, chceš prostě projít autoškolou? Na, tady máš skill test. No. Dobrý, tak už jo, jsem to dal. Já mám další checkpoint, easy. No vidíš, že jsi to dal. Bez problému, Rady, bez problému. A... Mm-hmm. Já se budu vymlouvat na to, že tohle to není moje klávesnice, jak se k tomu hraju doma, takže... Jo, takhle. A nemáš doma náhodou úplně stejnou klávesnici? Ne. Myslím si, že lžeš. Já bych nikdy nelhal. A nebo jenom říkáš nepravdu, to je taky možnost. Já? No. Nikdy. Nikdy, kámo. Kámo, ne nadarmo je tvoje druhý jméno Fines Castrol. Prostě jako... Ne nadarmo, takže jako vůbec to tady neskoušej. Je, tady to nemám rád, tady to nemám rád. Tohle se mě jednou dost potrápilo na jedné mapě a tady u toho jsem fakt rageoval a myslím si, že to Domingo pamatuje. Nemám rád ty šipky, já, to je fakt příšený. Jo, dobrý, jednoduchý, ono to tady naštěstí nebylo tolikrát, aby mě to jakoby nešlo. Ty šipky jsou to jednoduchý na tady té mapy, pak tady je trošku jakoby zákeřná část, ale až po chvíli. A je to na trpělivost. A ty seš trpělivý člověk, že jo? Já. Ty nemáš problém, jakože bys byl netrpělivý, nebo tak? Já nikdy, kámo, jsem nikdy... Já rád trpím. No tak to je dobrý. Tak to je vynikající. To je vynikající naprosto. Okej. Okej. Easy. Ne. Ježišmarja. Nice. Tak blízko, přitom tak daleko prostě. Let's go. Tak jo, jsem u dalšího checkpointu. Jsem v polovině této mapy. 8 checkpointů z 19. Jak seš na tom ty? Kámo, proč ty auto tak moc zatáčejí vždycky? No a to je dobře. Lepší, než kdyby vůbec se zatáčely, ne? Hypoteticky. Co jako ne? Jo. Ale já to spíš nechápu, kámo, jak to funguje tohle. Prostě dáš jedno malinký ťuknutí, vole, a zatočí to o 90 stupňů. No, to tak bývá, jako... Okej. Okay. Dobrý, jsem na dalším checkpointu, 9. z 19. Jak seš tam... Víš co, já se na to jdu podívat. Jdu se podívat, jak na tom seš. Kde seš? Na šipkách, právě jsem z jedný spadl. Ty seš furt na těch šipkách? Já neumím dělat šipky prostě, já to nechápu. Kámo, a umíš dělat šipky jakoby do vody? Ne. Taky ne? Ne. Tak co kdybys začal na těch vodních šipkách, kdybys to vyzkoušel, a pak bysme přešli prostě na jakoby ty reální šipky. Ach, kámo, já až se těším, až budem hrát tyhle golf a zase budeš brečet, že podvádím. Kámo, když jsi v tom golfu ani jednou nevyhrál. Chceš srát jedna ve jedna v golfu? Jo. Okej, tak jak vypneme tady to natáčení, tak zapínáme golf a dáváme si jedna ve jedna na nějaký ultra hard mapě a uvidíme, kdo vyhraje. Jasně. No ale víš, že prohraješ strašným způsobem. Tak je to možný, já nejsem jako sore loser, jako tady někdo, kdo potom řve, kámo, že to nebylo fér, kámo, takhle, to se nepočítá. Takže my tady budeme hrát takovouhle hru. My chci říct. Tak to jo. Já vím, jako občas pravda bolí, no, ale jako... Pravda? Jak... Kámo, ty jsi jednou vyhrál golf, jednou, vyloženě slovy, textem, jedna, jo, jednou. A aha, no. Ty tady děláš frajera. A vyhrál jsi třeba o 2 body. Kámo, na tebe jsem vyhrál třeba o 7, na Tomášem jsem vyhrál o 2. To se nepamatuju, ale. To... Jo, a když to nepamatuju, tak to nestalo. Jo. Takže si myslím, že to je lež. Jo, jenom bych to chtěl zmínit. Dobře. Máš tomu nějaký důkazy, že se to stalo? Je o tom video celý. A jak se to video jmenuje?
Prohrál jsem v golfu, pomoc. Jsem loser, jmenuji se Honza Macák, tady je moje adresa. Wow, takže takovýhle lži čistý se tady vymýšlej. Dobře, dobře, jak chceš? Proč mi řekni, že to je na žalobu prostě. No tak to je prostě, je vidět, jak se prostě chovají lidi s pokřiveným charakterem prostě, jakože neplatí své závazky, jo. Jo, takhle. Jo, prostě jako... Má exekuce. Jasně, rozumím. Jo, prostě, tady někdo roste pro kriminál, jo, jako, jak se jmenuje tvůj nejlepší kámoš, Datel, nebo, jakže to je, Rady? Marek Valášek se jmenuje, vole. Aha, mhm. Jo, máte společný témata, prosím se, ten telefon, kdo ti koupil tvůj telefon? To byl dárek. To byl dárek od tebe, to byl doslova dárek od tebe, to je trů. Kamo, já s tím nesouhlasím a nemyslím si, že to je pravda. Takže budu svědčit proti tomu, když by se mě někdo zeptal. Tak řekl, že to rozhodně dárek nebyl. Počkej, moment. Už jsi prošel ty šipky? Jo, já teďka jsem... Ty jsi na těch skokánkách, jak skáčeš jakoby zpátky? Já jsem úplně confused, co mám dělat, jako já mám dělat flip mezi tím, nebo ne? A ty seš na takovém tom, jak je ta rampa a je směrem nahoru a dopadneš pak na jinou rampu, že jo? Jo, takhle, a ty se tam vždycky musíš srovnat a pak zase skočíš dál a je to tam takhle asi třikrát. Jo, tak to. Jo, když můžu, pomůžu prostě. Pozor na keříky. To je jednoduchý skill. Kámo, to je... že jsou tady dobrý věci. Které jakoby jsou v hodně těžkých mapách a dokonce bych si troufnul říct, že tohle je super mapa na trénování některých jakoby o dost těžších map. Jako... A je to hodně o vnitřním klidu, ty vole, tohle je to mapa trochu. Tak musíš být v zenu, jakože, v GTA, když hraješ GTAčko, musíš být vždycky v zenu. Mm. Nebo ne? Musíš najít prostě vnitřní klid, no, tak, to je pravda. Tak. Já nevím, jestli tam vůbec dojdu, kámo, tohle je proč fakt... Proč bys tam nedošel? Mě to dává všechno tohle, ty vole. Stres? Ne, maximální soustředěnost, ty vole. Aha, no tak to je dobrý. Dokud ti to nedává stres, tak to je dobrá mapa. Já už jsem na checkpointu číslo 15. Slovy 15. Aha, to je poslední checkpoint. Nice. Kámo, tak to bylo naprosto... jednoduchý. Je, ty vole, to je škoda, že jsem tam mohl dojet, ty vole, tak ne, mezi. To já bych, ježišmarja, to mě přijde škoda, že bych tě jako ne, prostě ne, potopil. Ne. Nepřijde to škoda. Ne, to je dobrý, kámo, já nechci tady lidi zdržovat zase. Ne, to mě přijde právě zase jako hrozná škoda. Já bych škoda. Musel stříhat zase navíc a to by tě stalo peníze. No, jako... jej, to já zase jsem rád, když si vyděláš nějaký kačky. Ty jo, ale mě to všechno sebere exekutor, takže to je jedno, nakonec. Aha. Je takhle. Mm. Jo. Mě to mrzí, kámo. Tak já teda vjedu do toho cíle, no. Tak jo, chápu, týpeček tady dal přímo před cíl, dal boost, aby tě to prostě jako odpálilo do pryč. A já jsem vjel do cíle. Tak jo, Rady, víš co? Po tomhle videu, lidi, během pár dnů, vyjde další video, ve kterém si dáváme duel v golfu. A pojď dát nějaký úkol, co když prohraješ prostě, a co když prohraju já, pojď se dát nějaký úkol prostě. O co? Pojď se vsadit. O tetování. Co? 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 Jaký tetování? Mně tvoje logo. Dáme M-team tetování, okej. Jo? Okej, dobře, platí. Sázka o M-team tetování. Dejte like a sledujte golfový video s M-team tetování. Zdar. Čau. No.